Jak už jsme říkali, sledujete středeční Mixer Show, ale to Donaha, to neznamenalo, že budeme Donaha my. Znamená to, že tady je kapela Donaha. Ahoj kluci. Ahoj. Zdravíme vás, jak se máte? Super. Kdy jste tady byli minule? Tak půl roku, tak? No, to bude možná mým, že to přepadli. Když si právě pamatujeme, jak jste nás přepadli. Jsme dostali na držku. Můžete vidět i na našich facebookových stránkách a i našich očko.tv stránkách, tam to všechno je. A vy jste sem přepadli, protože jste měli nový videoklip, že? Jo, přesně tak. A dneska jste s novinkou, máte nový CD. Máme nový CD. A to se jmenuje Beta Samci. No, to je Beta Samci. A my tak jako víme, co znamená Alfa Samci, jo. No, to je na nás, to je na nás, jakože je to jasný. Ale vysvětlete nám, co znamená Beta Samci. Tak. No, my jsme si vlastně připravili takovou, vlastně beta samec je vlastně outsider. Ne, ještě ne, to je možná to nevíte, tak se nesmějte. Takže beta samec je vlastně outsider, ale pro nás má tohle spojení mnohem hlubší význam. Můžem, kluci? Tak jo, můžem. 3, 4. Podle nás je beta samec ten, kdo dělá všechno pro to, aby v očích ostatních vypadal jako alfa samec a je schopný kvůli tomu přestat být sám sebou. Skutečný alfa samec není ten, který se snaží být v očích ostatních jako frajer, ale ten, který se tak cítí uvnitř. No ale my už tady mluvíme co věčnost. Co si o tom myslíte vy? Pánové, já si myslím, že tohle mělo choule. Tohle bylo opravdu dobrý. Já se k tomu asi vyjadřovat nebudu. Stačí, když si dáme první SMS, co tam máte? Já jsem Gamma Samec. Můžete prosím zahrát? Tohle byly One Direction, ty tady bohužel ve studiu nemáme, ale máme tady dobrou náhradu, si myslím, stejně tak kvalitní. Akorát vy jste tady jenom 3, máte ve 4, co se děje? No, tady jsi ho nepustili. Musel zůstat ve škole, no. Jo, takhle. A vy jste takový premianti, že byste mohli odejít. My naštěstí máme tak dokonalý školy, který nás jako v tom podporují a určitě to nějak mluví. Zvládáte se to se školou? Jako spojovat to, tu vaši kariéru? Zatím jako celkem jo. Jak vidíte, jsme to jenom 3, tak. A kdy už se na tu školu konečně vykašlete a budete prostě jenom se živit hudbou? To je otázka na diváky. Kdy? Mimochodem, můžete se ptát úplně na cokoliv, protože kluci jsou na chatu. A minule, když tady byli, tak měli poměrně dost dotazů. Konkrétně 240, takže na naší zdi slávy jste. Jste devátý, to je docela slušný místo. Jste super. Jestli kluci vyskočí o něco, vejš, to záleží jenom na vás, takže se jich ptejte na cokoliv vás zajímá. No a my jsme za malou chvilku zpátky. S námi je tady taky náš dnešní host, kapela Donaha. Kluci, my si za chvíli pustíme váš videoklip Nedostupná. To už je starší záležitost, budete chystat i něco novějšího? Určitě budem, ale teď, co se týče tohohle serečka, tak budem točit už jenom amatérské, pokud vůbec. No, takhle. My jsme se tady před chvilkou bavili a kluci říkali, že už mají materiál na další desku, že už mají 13 rozdělaných písniček. 13 kusů. Nebuďte tak skromní, kdy to vyjde. Asi zítra. Na příští týden. No. Dobrý. A vy děláte i mimo to vlogy? Děláme. No, jakože jste youtubeři? No, to je taky. A děláme takový vlogy, abychom, jmenuje se to Popcorn. A je to vlastně takový týden. Říkáme, co se děje vlastně ten týden, nebo... No a je to vlastně, vychází to každou středu v 8 hodin. Dneska nevíde. Jak to, že dneska nevíde? Dneska nevíde, protože... No to nějak nestihli. No, jsme tam měli strašně moc. To jsou youtubeři amatéři, no. Tak ale o čem to je? Jako vy natáčíte, co celý týden děláte a vlastně pak se stříháte jedno video, který vyjde každou středu. Jo. No, spíš tak jako, že to natočíme třeba v neděli. No, a pak se s tím stříháme až do středy. Kluci, ještě mi řekněte, jak vlastně vzniká vaše tvorba, kdo píše texty, jak to vznikne, vlastně ta písnička u vás? Texty píšu já a s tím, že vlastně hudbu dělám ještě se Štěpánem společně a pak vždycky koupím pošlem party. A když se k tomu jakoby něco málo třeba. No a pak jakoby oni vždycky řeknou svůj názor a když tak to nějak jakoby rozděláme. A my se budeme pouštět song Nedostupná, tak to tě inspirovalo jak? Tak tenhle song. Kdo je ta žena? Jak to bylo, to jsi napsal ty něco tam nebo? Já jsem tam udělal, jsem udělal tu hudbu a ty jsi to potom napsal jsem. Tak Štěpán tam udělal hudbu k Nedostupné. Já jsem udělal malý zpěv a text. A ten text jsme tak pláceli, protože ono je strašně těžký jakoby složit text do takových fazetových šíleností. Ale pozor, ty jsi nás úplně asi nepochopil s tím dotazem. Ondra se ptal, jako jestli to je na nějakou konkrétní holku. Jo, takhle. No to právě není, my jsme to právě fakt pláceli dohromady úplně. Tak to je dobrá inspirace. Je, ale jinak jakože většina songů je tak od srdce. Ale... A tady ta je spáce, vlastně. Jasně, jsem se na to kouknu.
pouštím dostat zlato. To je skočený. Tak jo, tak jak to teda, jak se tohle vyvíjí, kamaráde? Co? Když tady nám máš se z toho bortní, který se celý studio, co se to zprácu, co teď jsme viděli. Hele, byl jsi nervózní z toho natáčení? Dost, opravdě. Chodíte teď spolu? Ne. A bylo něco víc? Ne, nebylo. Nekecej. Nekecám. Tak nekecám. A někdo jiný v kapele? Ona je zadaná, takže... Přesně. A my jsme hodní kluci, takže bychom tohle... A přítelovi to nevadilo? Ptal se do něho. Nevím, tak... Neměl jsi monokla, tak to je v pohodě. Hele, kluci, vy jste o tady tom klipu řekli v jednom rozhovoru, že jste se báli, že jsi prokletej. Že vůbec se jakoby byly nějaký problémy s tím. Celé to natáčení, že se to strašně zkomplikovalo. A co se dělo, kluky? Tam bylo hodně venkovních lokací na natáčení. A vlastně bylo strašný počasí, nesvítilo pořádně slunko a bylo to... Že celý den, vlastně první den pršel, my jsme jakoby celý den spal. Hlavně ono to mělo už být jako letní klip, že jo, a ono jako začalo pršet. A ještě předtím tam vlastně byl problém s tím, kdo nám to bude režírovat, protože jsme měli domluvenýho režiséra, jenomže ten musel jít do Kalifornie. Ale kluci, vy jste pankáči a nenatáčíte klip kvůli tomu, že prší? Když to je letní klip, tak ne. Hele, a vy jste prý v té době i maturovali, jak jste to dali? No, jenom ty, ne? Nějakým způsobem... Tak mi to nedali. Hele, kluci, budeme mít pro vás za chvíli nachystanou takovou soutěž. Musíte vybrat nejchytřejšího z vás. Tak se zamyslete. Tak nad tím se zamyslete. A my jdeme si pokecat s Julií, která se nám dovolala. Slyšíme se, Julčo? Jo. Ahoj. Ahoj, znáš kapelu Donaha? Ne. Ne? Teď už jí znáš. Doufám, že koukáš na mixa, protože teďka za chvilku uvidíš, kdo z nich je nejchytřejší. Hele, prosím tě, řekni nám, co jsi vybrala za písničku. Skupina Slza Celibat. A komu tuhle pecku pošleš, Julčo? No, já ji mám vlastně pro kamaráda. Jo, takže... Ale pozor, tady to je dneska nějaký vztahový, poslouchejte všichni. Má to nějaký hlubší smysl, že kamarádovi posíláš písničku Celibat? Ne. Já jsem jenom na návštěvě, ale mluvím prostě za to očko. Jasný, ve všech slušnosti, to je jasný. Tak užijte si písničku, čau. Ahoj. Klukům jsme řekli, ať vyberou toho nejchytřejšího, což teda padlo na tebe, ještě si s to můžeš promiň sundat. Protože... Mate, nesmí mi to. Sundej si to. Můžeš to sundat? Jo, Poznali jste, že Matěj vůbec nic neslyší a to je celý účel. My mu budeme říkat slova a on se bude snažit uhodnout, co říkáme, ale tím, že neslyší, tak to není úplně tak jednoduchý. Takže, celý point tím začal těšit. Už teda jo. Můžeš. Jo. Dobrý. Tak kdo začne? Marek. Tak jo. Já nic nemám. A on mi bude, jo, dobře. Knihovna. Slova? Knihovna. Knihovna. Sova? Já budu pokračovat. Žabinec. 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 Děláš, kdyby neslyšel. Žabinec. Je hluchý nebo co? Nic, nedám. Petržel. Petržel. Opasek? Ještě jednou to zkus. Petržel. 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 Naše, to je ten nejchytřejší. Odpadkový koš. Odpověď? To nejde. Odpadkový koš. Odpalovat? Odpadkový koš. Odpadový. Ještě vím, jaká. Odpadkový koš. Já to nemá cenu. Máme tady poslední slovo, úplně poslední. Ne. Poslední slovo. Kokos. A je. Kokos. No jen to řekni. Řekni to. Kokos. Pokop? No, skoro. Kamáde, to je úplně nejchytřejší, to jsou tady. No, tak já nevím, jestli tohle nejchytřejší, jak jste na tom vy teda? No, asi... Já si to zkuste, já bych to... Já to přidám rád. Můžu to zkusit nebo ne? Dobrý, tak zkus jedno. Já to jako vůbec nevím, kam to se nedá. Tak dej mu jedno slovo, schválně. Něco, co tě napadne. Žába. Žába? Si potvrdil, že to je dobrý výběr evidentně. My jdeme na SMSku. Krásný auta, běžte na očko.tv, tam se dozvíte víc, jak je vyhrát. Kluci z kapely Donaha dneska celou dobu na chatu. Chlapi, tak co?
Jak to hodnotíte? No, super. Jo. Stihli jste odpovědět skoro na všechno, nebo ne? No, všechno ne, ale snažíme se. A ty nejlepší dotazy jsme zodpověděli. Hele, pojďte nám říct, co chystáte v nejbližší době. Tak my vlastně teďka jdeme turné s Rbičkama, s Rbičkama 48. A vlastně teď v nejbližší době tak máme koncert teďka v pátek. V Hradci Králové a v sobotu ve Strakonicích. Pěkně, dobře. Takže jste popředka to? Jo. My tam docela velká věc a Rybičky jsou jedni z vašich oblíbenců, ne? Jo. Máme Rybičky moc rádi. Takový splněný jsem. Máte Kubu Rybu. Jaký to je s nima jezdit? Vlastně jste s nima v kontaktu, zažíváte ty punkový věci všechny s nima? Je to strašně rodinná atmosféra, bych řekl. Ne, protože s námi jezdí Rybičky. A že Rybičky jsou strašně v pohodě a je to na hrozně kamarádské bázi, že třeba dřív, když jsme jeli tour, třeba se Zakázním ovocem, tak to bylo fajn, ale bylo to mnohem takový, jakoby... Tak doufám, že poslouchají kluci Zakázaný ovocem. Ale ještě mi napomněte, co ty lidi berou vás, fanoušci Rybiček? To je koncert od koncertu, ale většinou je to úplně boží. Třeba v Liberci to bylo úplně boží. V Liberci to bylo úplně paráda. Tak a co vám daří? Přesně tak, a co vám daří? Děkuji, že jste dorazili a zase se vidíme určitě brzo.